Kocoury. Ah, dámy a pánové, vítejte u dalšího partu na hry Kocoury. Naposledy jsme skončili tím, že jsme objevili Bobota, který patřil kdysi nějakému vědci v tady té laborce. Let's go, kamaráde můj nový. A teď mi ho dá. Dej mi ten klíč. To bylo snadný. A už mám málo baterky, takže se musí dobit. Musí to fakt randat, ježiši. Co jsi mi to udělal, ty jeden babot? Mě to zabilo normálně. Oh no, je to moc těžký pro čičinku, moc se jí to nezdá. Fakt? No, moc se jí to nezdá, no. Jo, jasně. Takže já mám prostě čičinka má teďka svůj batužek. S klíčem. To je neuvěřitelný, takže ty nějaký vědec tady připravil prostě baťoch pro kočky. Takže máme prostě batůžek, který můžeme používat, a tak tady toho bobota můžeme poslat pro nějaký luty, který by nám měl třeba získat nebo něco otevřít. A napřed tyho tady zamakám na tohle koberečku. Tak co tohle to mi říkám? Otevři to, ty jeden bobot. Aha, já na to použiju ten klíč, jasně. To je takhle easy. Takže uděláš za mě, ty jeden bobot. Dobrá, ale padám odsaď. Cože, ono má světlo. Ten bobot mě bude dělat světlo? Tak to jsem jako, to jsem vůbec nečekal od téhle hry. Hele, kód 3748. Ale k čemu ten kód je? Hele, zahrajem si. Yes. Já si myslím, že to je ze mě bude úplně nový skladatel. Druhý Beethoven. Tak. 3748. Břeha! Tak jdeme ven, ty jedna číčo! No a co? Tam je výtah? Good. Jak to můžeš vidět, že tam máme jít, když si nic nepamatuješ, ty jeden bobot? Nesnaž se mě mystifikovat. Hop. To je bomba! Čičinka na výletě. Taky jako coury. To je bombaštík. Tak polez ty číčo. Čo ono tady zase jede zpátky? Co to je za geniální mechanismus? Přesto se to vyvažuje takhle automaticky, to přece není mrožný. Prej smazaná paměť. Tohle si vybavuji. Já nevím, jestli jsem odsaď přišel. Jsme byli čičinky, tyjo, mezi dvěma zdmi. Tady to nevypadá, že bych úplně čičinka žila u moře. OK. Našli jsme, podle čeho je nakreslený ten obrázek. Tomu bobotovi to něco říká. A ukazuje to té kočce, který je to úplně jedno. Ta kočka si prostě jenom spadla do jámy a hledá teďka své sourozence. A ten robot prostě, co to je, pojďme se na to podívat. Oh, já si něco vybavuju, ale přitom nemám žádnou paměť. Chudá kočka. Ach jo, tak hledáme vzpomínky bobot. Dobrý no. Ta čiča prostě s úplným nezájmem prostě. Já chci krmení. Kde je moje konzerva? Moment, zase se nějak dostáváme na zem. To se mi nelíbí, tady zase budou taky ty kuličky. Ty chlupatý ko... já je slyším, tyjo, že tam někde šramotěj v konťácích. Když tamhle jsou. Když já tady tak umřu. Vidíš? Jsou tady dole. A tam mám jít dobrovolně, jo? Hele, počkej, přelož mi to, ty jedna věc. Safe zone. No to vypadá totálně jako safe zone, ano. Tam budu v bezpečí. Tak jdeme, ty jedna číčo. Let's go, kocoury. Ajoj, to nevypadá vůbec dobře pro tady tu čičinku. Zdračky time. A, zdračky time! Dělej! Utíkej, čičo! Hop! A takhle nahoru neumějí, ne? Troubové. To jsou fakt headcrabové tohle. Hele, už tu kameru nezajímám? Co? Bobot mě našel, ty, a už ho nezajímám, no. Oh no. To jsou nějaký roboti další. Co ty jeden bobot, máš strach? Tahle čiča tě totálně vyndá. Přesně tak, tě sundám, vole. Jdu na tebe.
spustil alarm? Ten má hodně velký strach z té kočky. Živá věc! Bzz, bzz, 1-0, 1-0, útěk. Co to říká můj bobot? To ty jeden bobot. Víš, já jsem taky napůl bobot. Takže pohoda, ne? Hele, troubové! Jdu si pro vás. Tady jsou fakt samý roboti, ale jako oblečený jako lidi. What is this? Poprvé se setkáváme. Že to jsou takový sraby ty roboti. Oni fakt se mnou budou chtít fajtit? Což jenom blbá umělá inteligence, to já jsem živý tvor. Já mám dušu na rozdíl od tebe. Chceš se utkat v souboji? Jak myslíš? Ale pěkně to prohraješ, moje. Tě sejmu. A jáže. Good. A co být kámoš? Máš strach, prde? Pojďme se zkamarádit. Ty mu rozumíš? Máš svůj vlastní jazyk, okej. Okay. No a? Já myslím, že tady ty matičky nebudou úplně žrát. God. Přestali mít strach. Jsme kámoši teďka. Boboti, mají strach z kočky. Já bych jim mohl drápnout po jednom kabílku, že a skapali by. Ale žrát to nebudu. Můj drahý příteli, co máš pro mě nového? Tady mu ukážu tohle. No. Tak tam žije Momo, který by mi mohl pomoct, jak odsaď vypadnout. To je jediný týpek, který asi tuší, jak se odsaď dostat. Všichni ostatní jsou prostě spokojení s tím, že tady žijou, protože nefunguje nějaký blbej výtah. A místo toho, aby ho tady ty boboti zprovoznili, tak prostě nejde, jsme tady, pasti. Teďka vám něco ukážu. Vstávat? Přesně. A teďka koukejte, co umím. Sledujte! Tak. Čumíte? To zdustí, co? Co se hrabeš v těch odpadcích? Myslíš, že tam nejdeš, kámoše? O, dobrý, oni se naučili obchodovat. Jeden energiťák? To je dobrý, já mu najdu energiťák, on mi dá tady tu super music. To vyrobili jejich předci. To bude asi prostě... tři energiťáky. To asi nepotřebuju, hele, to je pěkná blbost. Možná, že ty kabely se budou hodit, kdo ví. Jemu se to líbí. Dementi zurkové žerou úplně všechno. No. Třeba i kočky. Ty si připadáš, že vypadáš jako zurk? Not even close, kamaráde. Ne? Co to je? Oni žerou ramky. Ty troubové žerou ramky. Ty prostě ramky, ty ve. Co snaží tyjo předvádět lidi, tyjo. Je ty... Dobrý? Okej. Okay. Já si normálně můžu asi získávat nějaký hudby. Nějaký music. Ho! Já kdybych jí dal kabel, tak mi udělá pončo! Tyve, to by bylo super, tak mi dej plechovku, já seženu kabel a ty mi uděláš pončo. Mám pocit, že jsem to rozbil. Pozor. Ježiš, dej mi plechovku. Dej mi plechovku. Please. Yes, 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 yes. Víc. Víc. Já můžu oblíkat čičinku. Já budu moc oblíknout čičinku. Dej mi ten kabel. Dej mi ten kabel. Přesně tak, tenhle nejlepší kabel.
Protože on za to chce úplně co jiného, než jsem si myslel, že chce. Tak to byš ale duhaj. No, jak mi, tak mi prodej aspoň tohle. Na. Tady máš plechovku. Tak, super, mám notičky. To tady tý kočce bude hodně k něčemu, takyhle notičky, ano. Házej po tobě nějaký bucket. Čo, nechceš mi zahrát? Co bych ti dal? On asi, jak se valí na odpadkáčích, tak asi nic hrát nebude. Já jsem jenom podle toho klobouku usoudil, že bude nějaký countryman, tyve, ale net. Pusťte mě dovnitř, plus, plus, yes. Tak. Hele, jak tam hodím dolů kýbl, ty se zblázněj. Tak, hop. Je tady někde nějaký kyblíček, který bych hodil dolů, abych naštval ty boboty dole. Co ty jeden troubo? Je pravda, že to nevypadá úplně jako opravdový nebe. Jste nemůžu spinknout? Easy. Jak přete? Kotoury! Myslím, že achievement, tyjo, za to, když budeš spát hodinu v kuse nebo 10 hodin, nevím. Rozhodně to nechci plnit s na tom partu. Hele, ty mám na sobě si házej s těma barvama. Yes! Zařídíme, aby to tropli. Čekej, počkej. Na nic. Co můžu dělat pro to, abych ho rozhodil? Čekat, ale já ho vylekám. Raz, a dva, a tři. A počkat. Takže teď já na ně můžu mňoukat. Ještě pitomí. God! Přesně, dej jim co pro to. A oni jenom upsí. Tak, měl jsi je poslouchat od začátku. Ups. Jen to pěkně vyčistit, ty mamlaso. Já to tady zjedím trošku na ťapu, aby si měl proč nadávat. Vůbec se mu to nelíbí. Tak a teďka trošku dovnitř. Tak. Oh yes. Prádelna. Tak co bych tady mohl ukrást, tyjo, abych to mohl prodat. No to je ono? Ber to! Yes! Já budu mít kožíšek! Vůbec teda nevím, k čemu ten kožík potřebuju. Ale já chci mít oblečenou čičinku. Nazdar. Dej mi ten kabel. Kabel, prosím. Dík, ne? Tak co ty jedna knitovací bábo? Tu máš kabel. Přesně, mám ho tady. Here you go. Já si počkám. Čičinka dostane své pončo. Yes, myslíš, že mi bude moc slušet. A teďka se za to zasloužíš trošku. Ano, ano, to by stačilo. To by stačilo, tak pončo zase tak dobrý není. No čus. Ha! Voda určitě může hrát? Tyjo, ty jsi muzikant, ale nemáš žádný songy. Let's go! A hraj. Já taky pocit, že to nehraje moc na tu kytaru, ale víc má v sobě reprák. Častěji. By the way, ta kytara je udělaná z kanistru na benzín? Dost dobrý. Ježi Kriste, já mám úplně random ovládání, to se nedá ovládat, protože ta kočka neví kudy jde. To je super. Teď tady ta oblast, tak tam jsou samý zurkové, takže to neotevíráme, protože by je všechny sežrali, I guess. Hele, další automat. Gimme that looty. A free plechovka. Tady máš všechny mé songy. Mě mít takovou radost. Ne, úplně z něj udělám novou knihovnu na hudbu. Další vzpomínka, co ty jeden bobot? Oh! Tady je kyblíčková dráha.
Čas, schválně si mi řekl, kde je ten bobot, se kterým si házeli předtím ty kyblíčky. Dobrá, jdeme kyblíčkem přejet na druhou stranu, let's go. Co to je, ten bobot? To tady vypadá docela dět. To se docela vypnul. Co tady máme za lůty? Se s tím setkáváme víckrát a hlavně to vypadá, že oni jsou tady rozděleni na nějaký dvě vrstvy, jako vyšší a nižší. Já nevím, jestli to mám zařazovat jako do třídy, ale zdá se mi to, jako kdyby předtím tady žili lidi, potom se něco podělalo a museli to prostě rozdělit, aby se dalo žít alespoň na jedný z těch stran. Nevím, já tomu až tak dobře nerozumím, těším se, až to Dede přeloží. Oh yes! Máme další music! Oh, dobrý, další songy. Give me that. Čmajs. Hele, další automat, pozor. To je takový chlahvý na jednom místě. No to on my watch. Top. Looty. Cože? Právě nevypadají, ale že by nějak fungovaly. Ta animace, to je prostě bomba. Čičinka! Tak co tady máme za lůtešky, hm? Ovnou knihovna. Uče, a pozor, another song. Tam si. Ještě mám něco zahraju. Oh no! Jež ty čiči! Ty čiči! A už by letěla z okna, bej to můj gauč. Ale ona se doprotahuje drápky, to přece nemůžeš myslet zvláště. Ne, cože, tady je někde safe? Aha, není to úplně bezpečný, tyjo, zahrabat si safe někde za knihama, troubo. Tve, tak on to tady vyzradí, ještě nám dá klíče, ok. Takže někde tady za těma knihama je safe. Kde je můj safe? To je ono, i v lednici jsou knihy, chápeš to? Oh, půr bobot. A podívej, nikam se s tím nedostal, prostě tady umřel. Ta čiče jde spinkat? Ty vývojáři prostě, ty vole, si dávají tu práci s tím, že vymyslejí poličku s pološtářkama, kam si může jít spinknout vaše kočička. Pozor, hele, to jde rozházet. To jde rozházet? Haha! Good! Luty! Tak dám si, viď? Tak co jsme tady našli? Ale knihu? Aha. Tok. Nevím, co je spektrometr, ale UV lampa good? Zrukové nemají rádi přímý svět? Good. Hele, to je všecko, nechceme tu termosku třeba, nebo já nevím. Ne, prostě jsme našli jenom tady ty poznámky. OK, tak já jdu odsaď pryč. Už mě to tady nezajímá. Kamará, teďka nevím, co mám dělat. Mám se dostat zatím Momo, jenomže já nevím jak. Rebiomanc, Ježíši Kriste. OK. Na čem ty roboti uvažujou? Why you do this? Že by?
Že by něco? Ukaž, show me what you've got. OK. Takže když to tady zlikvidujeme, tak nebudou mít ventilaci. Takže to znamená, že tam můžu jumpnout, co? Kocoury! Šmejdící kocoury. Dám si vodičku, že? Mňummy. Moc dobrý. Ještě ta kočka nežrala, hele, za ty dva párty. Jako myslím si, že by to mělo už přijít, ne? A oni mi zakazují, abych tady kohokoliv žral. Všecko dolů. Všecko musí jít dolů. Čeho si to víc nabombit. Tak, let's go. Únik. No a nejsem zase někde, kde jsem byl předtím. Proč jste mi k ničemu vůbec nebylo? Aha, takže to je pod krabicema, tak co jsem to měl asi vědět. Tak co tam píše tentokrát? Z Baltazarově to patřilo tentokrát. Jediné, co tady žije, jsou zůrkové. No, jako všiml jsem si, že to žere tak nějak všechno. Ups. Musím jít za tím momem. A momo. Momo týpeček. Elite programy. Aha. Co je tady? Aha, to já můžu jenom tak zadrápat. Elio, to otevři. Ty dobrý. To je poprvé, co mi někdo otevřel. Čus. Počkej, to je Momo? Seš Momo? Řekni, seš Momo. Ne, to je nějaký Nestor. Hele. Máš tady bordel, kámo. Pokud další hudba. A tady to nechci ten papírek, to je to samý, co mám, ne? Ale pojďme se podívat nahoru. Tam určitě ještě něco bude. Ty vás je tady víc? Čos? Co máš třesavku? Eliote. Mám pocit, že jsi něco šlehnul. Že jo? Vezmeš mi něco k tomuhle ponču? To jsem nenašel, to jsem dostal. Jo, si to fakt vezme. Eliot chce moje pončo. Bomba, ne? Takže on se třásl, protože mu byla zima? To je dobře, já. Tady bych potřeboval cokoliv opravit, tyjo, já nevím, kde se ženu něco, co bych potřeboval opravit. Hele, kytky. To jsou kytky. Jo, oni vlastně byli už... No, to dostal z hajzlu mimochodem. No. Roboti se tady starají o ty kytky, přestože je nepotřebují, ale prostě, protože tuše, že lidem se líbí, tak je to dělají taky. A myslím, že úplně nepochopili koncept květináčů, jako když to tady roste z hajzlu. No nic. Ještě vám tady zrasím trošku ten koberec, on vypadá, že ještě třeba je tady doprotáhnout, tak. Elio, to je dobrý, ne? Že já pořád nevím, co udělat. Udal jsem pončo, ale nevím, kam mám jít dál. Potřebuji ukrást něco, co budu potřebovat opravit. A prčic. Tady nahoře jsem ještě nebyl. Že ne? Můžu tohle nějak přivolat? Přičně se docela hodilo tady to přivolat. Halo? Halo? Hele, tamhle přes to střichu to jde. Yes, yes, yes. Let's go. Let's go. To je to místo, kam jsem měl jít úplně první. Tady je ten Momo. Mama! A nefunguje ti televize, co? Momo. No, on by se tak chtěl koukat na monitor, ale přitom neví, že má celou dobu monitor na ksichtě. Stačí se koukat do zrcadla, kam. A můžeš si přehrávat YouTube. Čus, mama. Je ta mama! Je ta mama, my jsme ho našli! Koho se nechal odejít? Hej, ty co chceš? OK. A já že, symboly. On mi nepomůže, já jsem ho konečně našel a on mi nepomůže, určitě já to zkusím zprovoznit, takže se na to stoupnu, jo? Čičinka time. Mimochodem, ty máš ty televizi zasazený květina, že divíš se, že to nefunguje? Ha, takže nad naším městem je potom takovej schod, ve kterém by mohlo být něco dalšího a o tom teď je vidět konečně nebe? Jsou teorie bobotů. Prostě lidi je zavřeli tady, protože boboti se chtěli bouřit, tak je prostě naházeli do jamy. Udělali si nový město a boboti to teďka nechápou. Víš co? Dej mi to, já ti to opravím. Hele, on má tam tu knihu mimochodem, tu čtvrtou, kterou potřebuju.
Co je tohle to? Back Home 2? Ba videohra? Asi ti sformátoval paměť, ty jeden babat. Že nechce, aby si pamatoval, tyjo, aby se už nehledal. Co to pro boha je? Dobrý, další music. Máme všecky, ne? Takže tady jsem to prohledal úplně mega pečlivě. No, to už mi to dal. Finally. Musíme se za každou cenu dostat ven a držet se dál od těch zurků. Jo jo, tak mu to ukážeme všecko. Všecko ti ukážeme. Jo, já už jsem je všecky našel. Hele, tady je přesně. Ten transceiver může být opraven. Nice, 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 něco se rýsuje, tyve. Takže teďka dostanu ten receiver a já to opravím s tím chujem dole. Že jo? To se něco děje, on se se mnou chtěl bavit, dokud jsem mu ukázal tu fotku, tyve, to mě nenapadlo. A voilà, už to funguje. Doslova to opravil nahned, po tom, co jsem mu dal nějakou naději. No tak good. Oh good. Nice, takže máme teďka připravit na nejvyšší věž, aby jsme mohli potom komunikovat s celým městem a pravděpodobně i s jeho okolím, který je právě tamhle dal. Počkej, ta nejvyšší věž tamhle to nahoře? A se mám nějak dostat? Tak dík za nic! Jak se všichni spolehají na kočku, to mě úplně uráží. Snaha nula! No nic, tak navštívíme tady ten kyblíček. A já jedu! Jedu! Ktoury zachraňujou roboty. Rooftops. Ano, musíme se dostat tamhle nahoru. To jak se tam pro boha dostanu? Oh no! Zurkové. Tady ruka nějakýho bobot. Půr bobot. Dobrá. No tak jak to teďka udělat? To je potřebu nalákat ty blbouny. Oni teďka se skáčou dolů, ne? Protože jsou peblbí. Ojoj. No pojď. Zeskočte dolů. Jsou troubové. Zdráčky time. Zurkové debilní. Teda tady ty kocoury si je tak nepřijdou. Co tam ožužláváte ty odpadky? Kocoury. Velký easyček. Pozor, co se to tady... Co to je za bordel? Mě se tady klepe, já se bojím toho, že já mě začnu skákat tyho ze střechy. Vždycky se ukousnou z kočičky a spadnou dolů do jámy. Hele. Vyfoť to. Všichni lidi se sem dávali neony jenom kvůli tomu, aby viděli barvy, které jsou venku. Takhle ty neony vznikly. A když to udělal první, tak ho sejmuli asi, nebo co. Prostě nasadil se tam prej neon před barák a zmizel ten týpek. A už ho nikdo nikdy neviděl. Ale pak to začali dělat i všichni ostatní. Ojoj. Ty jedné kocoury. Hele, já myslím, že když tam jumpnu takhle a znova na to, že mě to tam dostane, ne? Hop. Přesně. Kocoury. Ty kokos, chudá kočka. Dost dobrý, ne? Co to tady pro boha je? To se stalo z lidí? Takovýhle cucky? Tahle hra začíná být strašně dark. Co to je? To vypadá jako ta krev z amnézie. Tak to divný maso. Tak ale jestli tady to žerou zůrkové, tak ty jsou nejvíc nadšený, ne? Ukažte se, troubové. Co vy mrchy? OK, víš co, beru zpátky, nejsou to headcrabové, jsou to snarkové. René, najdi snarks. A dej tady obrázek. Ty používal Gordon Freeman jako zbraň a nějak se to zvrtlo evidentně. Přemnožili se. Ne. To jak odlákám na takovou dobu, abych mohl přenést tamhle ten sud. A pozor, tady jsou dvojitý dveře, OK.
Takže já je můžu zlákat tak, abych je dostal sem. Aha, ok, to je docela jako dobrý nápad, já tady dokážu zařídit ono přeskočit. Tak pojďme na to. Hop, mrchy. Co můžete teďka vědět, snárkové? Ne, tady ta čičinka si potřebuje tady dostat ten receiver na střechu. Hop. Proč nežerou tady ty věci, co tady všude jsou na tom? Vypadá, že to je organický, tak by to mohli sežrat, ne? Blížíme se k tomu? Yes. Maximálně. Kocoury! Když tady jich zase je. Těch koulí. Nebo to jsou jenom vajíčka? To jsou možná jenom vajíčka. Nebo jenom něco úplně jinýho. To jestli se to líhne nakonec z té krve, co tady všude je obklopená, no, tak to je pěkně v háji. To teda nevím, jak se ty boboti toho chtějí zbavit. Kocoury. Ty vole, co to je, chápeš to? No, v levelovce se mi tam jít, když nevím, tyjo, kam potom skočit. Je mi to jedno. Okej. Okay. A to, že mám jít tamhle. Ty vole, žerou mi čiči! Ty vole! Utíkej! Tatáhle ty jsou pěkně vypasený. Ale pojďte sem hezky, troubové. Hop. Kocoury! Tak, pohoda. Zůstanete hladový navždycky. Troubové. Hele, myslím, že jsou tak debilní, že... A pozor, tady jsou zavírající se dveře. OK. To by mohlo být v pohodě. Takže to, co bych si mohl tady zapamatovat. Nico Corporation. Odpadky? Oh no. Tak takhle vznikly Zurkové. Vy jste jenom debilní zmutovaný bakterie. Vy jste měli žrat odpadky. Vy jste měli spasit lidstvo. A co se stalo? Sežrali jste lidi. A teď já chci to sežrat úplně všechno. Je to dementní bakterie. Jste uměle vytvořený. Já zdrhám. O bože. Blbá bakterie. Tak hele, já si je nalákám sem. Jen poběžte, troubové. Tak, čampuj to, to jsem neviděl. Tak, tady to zavřu. Izíček. Troubové. Oh, moment. Já ten sud potřebuji tamhle venku. No, to je ta horší situace. Takže vy jedni mrchy. Koukejte zůstat na svém místě, jasný? Oh. Mám takový pocit, že jdou ven. Ne? Co pořád tady? Good, ono to nenapadá vyhnout. Jsou to jen blbý bakterie, co žerou prostě všecko. Ok. Hop. Nic se nenapadlo. Stojí tam za tím plotem a jak to sežeru? Nemám tušení. Oh. Pitový bakterie. Ok, tady je nějaká páčka, uvidíme, co dělá. Toto čičinko, skákej na páčku. Tak. No! Takže teďka je tady zápas o přežití, jo? Super! Ne, pust mi čiči! Strhej! Čičo! To jsou mrchy! Skákej, čiči! Dobrý. Fu. Oh, yes. Yes. Čičos, jedeme. Ty
Ale to jsou takový hladový mrchy. Tohle jsem nečekal teda, jako že se setkáme s něčím takovýmhle v téhle hře. O purkotoury, má strach čuči. Klasicky dveře nefungují, ale já se poradím. Na tu lanténu, OK. Žádný problém, no. No to stačí asi nahodit jenom na tohle, co? Let's go! Příjem signálu! A už to jede. Už to jede! Komunikace! Ty boboti prostě nemají na své Wi-Fi a jiné dokázali zprovoznit ten přijímač, protože je to úplný základ pro ně. Ne! Musela to udělat kočka. Ta nejlepší kočka! Tak říkajíc. A jedem. Když to je ten vyšší level, který tam byl za tou zdí, tak krásně tamhle vidět. Hodně nice. No úplná nádhera, tyjo, na tady tu spustošenou skládku. Původně to měl být ukryt. Ukryt před čím? Ty světla úplně nahoře, tak to je jenom strop toho úkrytu celkově. What? Takže oni vnímají to, že jsem dostala kočka jako signál toho, že nakonec už se venku dá zase žít. Takže... A zároveň se dá dostat pravděpodobně i ven, když se kočka dostala dovnitř. Jo, to taky nechápu, jak to, že občas se nějaký vzpomínky tomu robotovi zobrazují a občas potom mizej zase. What is this? Nice. Tak to je jako masakr, takže tady je to celý jenom úkryt. Před něčím venku, předtím se lidi schovávali a nakonec tady stejně chcípli. To je pravda, že tady máme mnohem zajímavější příběh, než jsem čekal. Dobrý, dámy a pánové, uvidíme se když tak zase v příštím partu. Mějte se dobře, ukousli jsme si velký soustavy toho příběhu, takže pro dnešek to ukončujeme a zatím čus!